Tak. Ahoj. Ahoj. Pobyt z jogou. 2021. Září, protože to je díl druhý, protože my jsme tady byli v červnu s Milanem. Jo. Potkali jsme se a cvičili jsme společně jogu každý jinou. Vlastně s ženama a s partou tady lidí, kteří už odjeli. A teďka jdeme na autobus, protože mě to za půl hodiny odjíždí. Právě jsme točili video, kde se nám sekla paměť z telefonu. Takže se to ztratilo. Takže teď je to naprosto amatérský záběr, nepřipravený. Ukážeme moře a jak jdeme po té cestičce. A chtěli jsme vám dát sdílení, teď už jdeme po silnici. Chtěli jsme vám dát sdílení, jaký to tady teď bylo po třech měsících, kam jsme se dostali. Mm-hmm. A já jsem cvičil jogu od rána od 7.30, od 6.30. Kundalini jogu od 6.30. A nejdřív jsem se rozhodl, proti mě svítí slunče, tak možná se mračím, ale snad to nějak bude, nějaké bude. Neřeš. A takže jsem cvičil kundalini jogu a dal jsem základní energetizující sestavu a cítil jsem, že těm lidem po prvním cvičení to velmi pomohlo a dostal jsem i zpětnou odezvu, že to je dobrý. Tak jsem se rozhodl, že budu cvičit toto cvičení dál, tak jsem cvičil dalších 5 nebo 6 dní toto cvičení. Jenom tu stejnou sestavu. Jo. A to bylo to zajímavé, protože ty ženy, které přijeli vlastně na mě, kdy já jsem úplně improvizující a cvičím po každé jinak, byly fakticky rády, že ty si cvičil do hloubky jednu sestavu a oni si ji prohlubovali. A já jsem tentokrát už byl připravený, takže jsem měl podklady, měl jsem papíry, učili jsme se mantry, zpívali jsme mantry, děkovali jsme vlastně už podle jogínské tradice, na začátku i na konci, takže ženy si to oblíbily a vlastně pronášlo nás to tady celým tím pobytem, který byl velmi náročný. A já jsem viděl vlastně, že tu náročnost toho cvičení spečetili ženy tím, že šli ještě na Janu a cvičili ty ženský tance a pak byli úplně šťastní a pak jsme hupsli do vody a vykoupali jsme se, měli jsme snídaně, měli jsme tady jídla potom a bylo to plný radování, tentokrát jsme tolik netančili večer, byli jsme v Olivě dvakrát a nádherný na tom bylo, že vlastně se tam i z té energie, kterou jsem cítil, že tam neseme nebo máme, tak tam byla třeba maminka s malým chlapečkem a on chtěl tancovat s náma, takže dvouletý dítě se tam batolilo s náma a koukalo a radovalo se. Tak tady je to takové plné radosti, že lidi jako si dovolují, to bylo slovo, letošní dovolené bylo dovolit si a uvědomit si, jako, že tady je všeho dost a je to jenom o tom, kdo dovolí, takže si tady dovolují, tak jsou takový šťastní. Ale ono to nemělo být náročné, ono to bylo náročné tím, že to tak stalo. Ten týden předtím, než jsi přijel, byl celkem hladionký, ale tenhle byl prostě nějaký hluboký. Asi i tím, že cvičili fakticky dvakrát a cvičili kundalini jogu zároveň a potom ještě přišli na tu taneční moji. Některé, a už to ukazovalo, že tolik žen, které přijeli na dovolenou, vstávalo na tvoje cvičení a přišli na 6:30 cvičit. On řekl, nezvládnu 30 lidí, budete cvičit jenom třeba 10 až 15. No, no opravdu se našlo 12 žen, které byly ochotny vstát v 6 hodin při své dovolené a cvičit kundalini jogu. Tak to bylo pro mě taky zajímavé. A jedna polovina zájezdu tady byly ženy, které malovaly, protože to byl i malovací zájezd v Míšou. A jeden den jsme měli možnost vyzkoušet automatickou kresbu a já jsem viděl, byl jsem kreslit a viděl jsem, že mnoho těch... A viděl jsem, že mnoho těch lidí, kteří něco namalovali, tak vlastně vyjadřovali tu svoji vnitřní podstatu, která není normálně vidět. A to je to, k čemu vlastně já cítím, že vede yoga kundalini, ale i která je disciplinovaná, ostrá, jasná. Mantry jsou zase krásné, protože se zase napojeme svým srdcem. Hmm. A s Janičkou cvičili ženy zase tu radost a lehkost a to ženské kroužení, a který jim dodává tu jejich nádhernou krásu, kterou my můžeme pocenit. Ženskou lehkost, improvizaci. To taky nám se to pěkně snoubí, protože Milan je fakt systematik a cvičí fakt s přípravou a pěkně mužsky. A já zase hodně improvizuju a ono se nám to hezky sladilo. Takže ty ženy, které chtěly, tak se mohly účastnit fakt obojího, dvojího a uvědomili jsme si, že to patří do života obojí, no. Takže nemůže člověk úplně odlítnout a úplně se ztratit, musí být nohama na zemi,
A zase, když by byl úplně v systematičnosti, tak by to bylo suché a zase by to... Zase by, a tak ty jsi už no, veselý. Ale jako fantasticky na tom byla ta láska, jo? Protože když ty věci děláme z té lásky, když se zastavíme a cítíme je na srdci, ať ten tanec, nebo cvičení, nebo malování, mm-hmm. tak to je to, co nás pronáší těma těžkýma životama, těžkýma chvílema v životu. Mm-hmm. A my se tomu oddáme a dovolíme, aby ten vesmír mohl prostřednictvím nás konat. No. Protože my jsme těma bohama taky. Jasně. A takže když se dostaneme do tohoto stavu a tvoříme tímto způsobem, tak i ten vesmír tvoří s náma a my pak můžeme zažívat ty radosti a krásy. A ty ženy, když byla vernisáž a každá si vzala ten svůj obraz a ukázala vlastně, co cítila a říkala, to jsem zapomněl říct, že ta autentičnost, ta je strašně důležitá. A my potřebujeme ty masky, které musíme, taky potřebujeme ty masky sundavat a schodit je. A tady jsme měli i jedinečnou možnost vlastně při tom koupání v tom moři vlastně všechno odevzdávat, všechno pouštět, všechno dávat. Jako já třeba osobně nepoužívám moc plavky a většinou takhle se najde spousta těch lidí tady, kteří přijedou a ví to, takže se udělá taková parta. A to je ta první vrstva, že, kterou člověk může odložit. A i to je třeba někdy se k tomu odhodlat. A ti, co se k tomu odhodlají, tak vyzkouší, jaké to je být jenom v tom těle, jak nás Pán Bůh stvořil. Je moc fajn, to je hodně osvobozující. Moc doporučuju. A to už je cesta k tomu, odhazovat další masky. A já třeba v józe cítím, a ty to taky samozřejmě vedeš tím směrem, že vlastně pak ten nejvyšší postup je, když si uvědomuješ, že si ten duch, který oblékl to tělo, a i postupně nevereš moc vážně, jako tělo samozřejmě bereš vážně, máš ho rád, že tady ti vyjadřuješ se v něm, ale víš, že jsi ten duch a v té chvíli se odhazujou ještě ty další masky. Protože my totiž lidi pořád něco děláme na výkon, nebo se posuzujeme, nebo nějaké takovýhle věci, oni to společenské konvence vyžadují, v té společnosti se takhle žije, ale ta chvíle, kdy člověk zapomene toto a při těch výtvorech třeba toho malování, co ty ženy nakreslily, tak byla vidět ta autentičnost a ta krása každé ženy, protože ona, když vzala ten obraz a dala ho před sebe a říkala, co cítí, když malovala, tak já jsem byl strašně šťastný vidět vlastně, co ona povídá o svém nitru. A to nitro máme v sobě a to je to naše bohatství, které se nedá prodat. Protože to je ta štěstí a ta láska, která se nedá vlastně žádným způsobem popsat a zadat do nějaké škatule. A když ji dáme do škatule, tak už je to pryč. A to je ten, i ta moc toho přítomného okamžiku. A nechávali jsme tady ty minulosti, protože ta minulost, to je ta bolest, kterou jako, máme třeba. Jako tenhle pobyt byl fakt, že si ty lidi fakt šáhli do hloubky. Možná i ty energie, že byly takové silné. Takže tady fakt se, to bylo výjimečně do hloubkově očistné pro mnohé účastníky, ale dneska se to krásně už uhladilo. Takže i toto se někdy děje, někdy je to lehonké, někdy zase si někdo hrábne na to svoje, do těch svých hlubin, ale je tu krásně a je tu jak v ráji, že? Jsme si odskočili do ráje z toho normálního světa, podívat se v tomhletom bezpečném prostředí sami do sebe. Já teď koukám, jak máš krásně sladěné šaty s těma kytkama. S tou kytkou, no, to tak vychází. To jsou ty bohatství, které tady nacházíme. Ony se dějou takové synchronicity, my už budeme muset končit, ale chtěli jsme vám popřát společně, co jsme přáli si všichni navzájem a při té józe jsme k tomu docházeli a při meditacích jsme to zdůrazňovali. Chtěli jsme popřát vám všem to jítí do toho nitra, protože tam je hezky. A nebojte se překonávat i ty překážky, to, co se otevírá, protože ono nás to vždycky pronese a ten strach, to máme všichni asi a to je ten následek, který zakoušíme, ale vždycky, když ho projdeme a opustíme, jako při tom cvičení, který je náročný a jako každoživotní nějaké věci, tak je procházíme, propouštíme a zase jdeme dál a to je ta radost. Jsou to jenom takové vrstvy, které tam stojí v cestě a vůbec nejsou tak vysoké, jak se zdají. A když jimi projdete, tak dojdete do nádherného ráje v sobě. My jsme tady byli v ráji venku, ale uvnitř je ten ráj, který hledáme. A nebojte se toho procházet, jak říká Milan, ono se to rozpustí a tam někde jste vy a vy záříte jako drahokamy. A to je to, co vám chceme popřát. Právě najít sami sebe, uvědomit si, jak jste nádherní a takhle to objevit a chodit takhle po světě, protože takový člověk vytváří ten ráj kolem sebe, ve své rodině vlastně nemůžeme dělat nic jiného, než udělat si pořádek, najít sebe, udělat si pořádek v tom svém světě
A pak je ten svět bude krásný, když to najde každý. Dani, ty si to hezky řekla, že vlastně to my hledáme tu krásu v ně, ale my máme sami uvnitř v sobě. No. A když ji objevíme nejdřív v sobě, tak pak vlastně můžeme vidět kolem sebe. A já už bych to s tím skončil. Jo, on už musí jít na autobus. Takže yoga k tomu vede, cvičte, mějte se rádi, milujte se a kež jsou všechny bytosti šťastny. Bytosti všechny. A tak ahoj. Jo. Ahoj, ahoj, všechno živé. Čau. A těšíme se na další setkání. Jo, mějte se krásně. Čau. Ahoj, ahoj.